Nic, podej mi lopatu. Měl jsi vzít lopatu. No tak jsem zapomněl, no. Jdeme zakopat tělo a ty zapomeneš lopatu? Fajn, tady je. Kde jsi sakra vzal? Byla v batohu. Štěpáne, do tohohle se nemohla vejít lopata. Byla tam stejně jako tahle ta židle. Můžeš mi ukázat, jak jsi to provedl? Vzal jsem ten levak. Ano. Strčil do něj ruku. Pokračuj. Zašmátral. Aha. A vytáhl lopatu. Co se to do prasele právě stalo? Hele, krumpáč. Co? Zaostři. Zaostři. Ajta, krajta, sakrble. To znamená, že 1+1 se rovná 1. Netrefil, ty hajzle malej.